Dobrý den, vítám vás na prezentaci rozšiřujícího programu Double Degree, který je od příštího akademického roku novinkou ve dvou jedno- a dvouoborových bakalářských oborech. Těmi obory jsou hra na nástroj se zaměřením na vzdělávání a sólový zpěv se zaměřením na vzdělávání. Jmenuji se Lenka Hejnová, jsem garantem prvního uvedeného oboru, znamená hra na nástroj se zaměřením na vzdělávání a na hudební katedře vyučuji velkou část předmětů spojených s hrou na nástroj, ať už se týkají teoretické nebo praktické roviny. Pojďme se podívat na obsah naší prezentace. Tak, povíme si, co je vlastně program Double Degree. Charakterizujeme si obor a vlastně studium studenta, absolventa. Povíme si o možnostech uplatnění, o tom, jak studium bude organizováno, které vyučujeme předměty, jakým způsobem se studium zaměřuje a pochopitelně ve stručnosti povíme i o přijímacím řízení. Co je vlastně program Double Degree? Program Double Degree znamená v praxi, že student studuje zároveň dvě vysoké školy, jednu českou a jednu zahraniční. Poté, co splní veškeré podmínky, které na něho bude klást každá ze dvou škol, tak získá plnohodnotný vysokoškolský diplom, mám teda na mysli vlastně dva vysokoškolské diplomy, které jsou akceptovatelné vlastně v obou státech. Tento program Double Degree je vlastně výsledkem mezinárodní spolupráce s vysokými školami a je také výsledkem projektu, který zaštiťovala Evropská unie. Naše spolupráce byla již před mnoha lety započata s Katolickou univerzitou v Ružomberku. Zatím to vlastně do této doby probíhalo formou, že naši studenti se účastnili interpretační soutěže na této škole a naši pedagogové jezdili vlastně přednášet na tuto univerzitu a zase kolegové ze Slovenska jezdili přednášet na naši katedru. Že vůbec bylo možné tyto dvě školy spojit do tohoto programu, tak to je pochopitelně díky tomu, že na obou katedrách máme vlastně shodné zaměření a velice podobné studijní plány, které vlastně mají plnohodnotnou akreditaci a mohli jsme vlastně studijní plány sestavit do tohoto programu Double Degree. Profil oboru. Tak, jedná se tedy o shodné programy, které jsou i bez tohoto přídomku Double Degree, to znamená, jedná se o hru na nástroj se zaměřením na vzdělávání, ale v této rozšiřující formě Double Degree máme pouze dvě specializace, a to hru na klavír a na varhany. No a tím druhým oborem, který můžete studovat vlastně na těchto dvou vysokých školách, je sólový zpěv se zaměřením na vzdělávání. Studium je jednooborové, to znamená, již se nepřidružuje k žádnému dalšímu oboru. Hlavním cílem je během vlastně 3 let bakalářského studia zvýšit vstupní interpretační úroveň uchazeče a prohloubit vlastně orientaci v interpretaci všech běžných stolových období v rámci artificiální hudby. Druhou složkou vlastně tohoto oboru je pochopitelně získávání základů, znalostí i dovedností ve všech předmětech spojených s hudbou, ať už je to rovina hudebně teoretická, hudebně historická, nebo posléze i teda hudebně praktická. Protože se jedná o obory zaměřené pedagogicky, tak vlastně v té sekci z takzvaného společného základu je mnoho předmětů zaměřených na pedagogiku a psychologii a také na cizí jazyky. Naprostou vlastně prioritou je, aby absolvent tohoto studia byl připraven na navazující magisterské studium. Profil absolventa. Jak jsem již zmínila v minulém slajdu, tak náš uchazeč vlastně získá velice hluboké odborné znalosti z oblasti hudby. Je rozvíjena jeho nástrojová nebo pěvecká interpretační úroveň, orientuje se v obecných otázkách pedagogie a psychologie a
vlastně získané zkušenosti na obou školách, to znamená na české i na zahraničí, může potom zvýhodnit při hledání práce vlastně na trhu práce v obou státech a dle vlastně dnešních trendů pochopitelně měl by být konkurenceschopný více než absolvent pouze jedné vysoké školy. Za chvíli si povíme něco o klíčových předmětech a nenalezneme tam vlastně předměty didaktického charakteru žádné metodiky, protože skutečně to bakalářské studium je zaměřeno právě především na rozvíjení té interpretační úroveň a na získání základu. To znamená, absolvent bakalářského studia, ať už teda na české škole nebo i na té slovenské, tak vlastně by neměl hledat své další uplatnění ještě jako pedagog, jako učitel ve školské sféře, ale vlastně měl by najít uplatnění spíše v neučitelských profesích, jako vedoucí nějakých kroužků zájmové umělecké činnosti, případně ve státní správě v různých vzdělávacích agenturách. Skutečně hlavní prioritou je vlastně pokračování v magisterském studiu a protože se jedná o program Double Degree, tak vlastně absolvent tohoto studia s tímto rozšiřujícím programem si může posléze zvolit, zda bude studovat na české vysoké škole, na českém magisterském studiu, anebo na Slovensku na partnerské vysoké škole. Jak bude organizováno studium na dvou vysokých školách zároveň? Uchazeč vykonává přijímací zkoušku na své domácí univerzitě, to znamená v našem případě v Hradci Králové. Dále během 3 let svého bakalářského studia student jeden rok absolvuje plnohodnotně u kolegů na Slovensku. To znamená, my jsme zvolili 2. ročník, to znamená 1. a 3. ročník studujete v Hradci Králové, 2. ročník v Ružomberku. Smlouvou je zajištěna vzájemná uznatelnost o absolvování předmětu a o jejich zakončení. To znamená, může se stát, že u více semestrálních předmětů začnete vlastně tento předmět studovat v Hradci Králové, ale třeba 3. a 4. semestr a závěrečnou zkoušku z daného předmětu vlastně vykonáváte v Ružomberku. Studijním plánem, který byl vytvořen, je vlastně zajištěno právě pokračování obsahu vícesemestrálních předmětů, a to především v té rovině povinných a povinně volitelných. Do studijního plánu pro studenty, kteří teda byli přijati na Univerzitu Hradec Králové, tak ze studijního plánu Katolické univerzity byly vybrány předměty, které u nás nejsou se nějakým způsobem specifické a jsou úzce spojeny právě s danou specializací, to znamená varhany klavír, anebo v případě toho druhého oboru, to znamená se solovým zpěvem. Co jsou klíčové předměty? Klíčové předměty jsou pochopitelně v několika rovinách. Co se týká hlavního oboru, tak jsou to předměty praktické, teoretické a historické. Tou praxí jsou myšleny hodiny hlavního oboru, interpretační semináře nebo doprovody a korepetice. Na teoretické rovině tady máme vlastně spjatou teorii hry a interpretace v daném oboru a tou historickou otázkou, tak tam si vlastně jsou myšleny vlastně dějiny svého hlavního oboru, znamená dějiny klavíru, dějiny varhan anebo dějiny solového zpěvu. Druhou velkou kapitolou klíčových předmětů jsou pochopitelně předměty hudební, hudebně teoretické, takže tady máme na mysli hudební teorii, následně navazující harmonii, formy, analytické předměty, potom hudebně historické předměty. Během bakalářského studia vlastně studenti studují jak dějiny zahraniční hudby komplexně, tak i specializovaně dějiny české hudby. No a hudebně praktické předměty, to jsou vlastně předměty, které vycházejí z různých dovedností a také navazují na tu teorii, to znamená to intonace a rytmus. U zpěváku je to pochopitelně hra na nástroj, u nás teda na klavír, dále je to možnost vlastně navštěvovat orchestr, navštěvovat sbor, různé typy improvizací a doprovodů.
Protože se jedná o studium pedagogického zaměření, tak pochopitelně nedílnou součástí společného základu jsou pedagogické a psychologické předměty a jako na každé škole, tak pochopitelně i u nás je požadavek studia cizích jazyků. V posledním ročníku studia studenti nahlédnou již do prostředí, pro které se připravují, pakliže absolvují i navazující magisterské studium. Tím prostředím je vlastně základní umělecká škola. Naši studenti hospitují na hradeckých základních uměleckých školách, hospitují v předmětech svého hlavního oboru a v dalších předmětech, které se zde vyučují, to znamená hudební nauka, práce s orchestrem, práce ve sboru, čtyřruční hra a další. Co se týká předmětů, které byly vybrány z nabídky Katolické univerzity, konkrétně teda z katedry hudby, tak jsou to pochopitelně především hudby, které jsou nějakým způsobem spjaty s liturgickou hudbou, protože tím je vlastně tato škola specifická a vlastně i uchazeči by si při vlastně volbě tohoto typu studia měli uvědomit, že i to vlastně je to další uplatnění by mohlo být i právě v oblasti liturgické hudby. Zakončení studia je zcela totožné jako při normálním studiu bez rozšíření double degree a to, že závěrečná práce se skládá ze dvou částí. Student odehraje, vlastně předvede výkon nejméně v rozsahu půl recitálu, cirka 40 minut a k tomu vlastně se píše písemná práce. Písemná práce by měla nějakým způsobem dramaturgicky navazovat na repertoár závěrečného koncertu. Student pakliže splní podmínky, které vlastně jsou uvedeny ve smlouvě mezi univerzitami, splní všechny požadavky, zkoušky, tak obdrží vlastně dvojitý diplom, a to jak teda z české, tak i ze slovenské univerzity v těchto analogických programech. A jak jsem již zmínila, má možnost pokračovat v navazujícím magisterském studiu jak na tuzemské škole, tak na zahraniční. Co se týká přijímacího řízení, tady bych vás ráda odkázala ještě na detailnější informace, které jsou uvedeny v samostatných prezentacích oboru hra na nástroje se zaměřením na vzdělávání a také u toho druhého oboru, to znamená sólový zpěv se zaměřením na vzdělávání, kde je garantem doktor Petr Špaček. Jak jsem zmiňovala, talentová zkouška se vykonává na naší univerzitě. Skládá se pochopitelně, nebo hlavní součástí je talentová zkouška ze hry na nástroj, případně ze solového zpěvu, ať to je pochopitelně podle vybraného oboru. Protože se jedná o studium vysokoškolské, tak se předpokládá, že vlastně navazujeme na pokročilou interpretační a technickou úroveň, kterou získal uchazeč na středoškolském studiu, to znamená takovou vlastně partnerskou školou navazující, nebo vlastně předešlou školou je buď to konzervatoř, anebo jsou to hudební gymnázia. Talentová zkouška pokračuje dále přezkoušením z hudební teorie a hudebních schopností, dovedností. To znamená, máme tady test hudební teorie, je velice jednoduchý, týká se skutečných základů, houslový basový klíč, základní stupnice, durové, molové, kvint, akordy, septakord, dominantní a obraty, intervaly. Přezkoušení z intonace a rytmu, je to takto nazváno, ale je to spíše přezkoušení z hudebních dovedností, schopností, kdy vlastně uchazeč pouze reprodukuje zahrané melodické úryvky, rytmické nebo rytmicko-melodické úryvky. Jedná se pouze o reprodukci slyšeného. No, co se týká instrumentalistů, ti jsou ještě přezkoušení zpěveckých dovedností a naopak uchazeči o studium sólový zpěv, tak ti ještě předvedou vlastně instrumentální výkon a to ve hře na klavír.
Repertoárové a bodové požadavky jsou teda zcela shodné se stejnojmennými studijními programy v jednooborové variantě bez toho rozšíření double degree, takže opět vás odkazuji na další hotové prezentace. Pokud by se někdo necítil silný právě v uvedených disciplínách, jako je hudební teorie nebo intonace a rytmus, tak pro tyto uchazeče pořádáme pravidelně jarní přípravný kurz, jsou to pátky odpoledne, kdy uchazeči trénují tyto dvě disciplíny a také mají možnost individuálních konzultací, kde si můžete zkonzultovat svůj připravovaný repertoár, ať už pěvecký nebo instrumentální. Na tento kurz se můžete přihlásit prostřednictvím webových stránek naší univerzity, je placený a ještě nutno dodat, že ale účast v tomto kurzu nijak nepodmiňuje ohodnocení u talentové zkoušky. U talentové zkoušky je rozhodující momentální výkon a nejsou vlastně brány v potaz ani výsledky dosažené na střední škole nebo výsledky dosažené v nějakých interpretačních soutěžích. Ráda bych případné uchazeče nalákala na naši uměleckou činnost bohatou. Pořádáme pravidelné koncerty, kde studenti účinkují solově nebo v různých komorních uskupeních. Naši studenti také koncertují i mimo půdu naší univerzity. Naše koncerty jsou třeba i součástí některých festivalů nebo dalších společenských akcí. Samostatným uměleckým tělesem na naší katedře a vlastně i na partnerské univerzitě je pěvecký sbor, kdy tato tělesa vlastně vykazují samostatnou koncertní činnost a studenti se vlastně této aktivity účastní, ať již ve formě povinně volitelných předmětů, posléze volitelných předmětů a i tyto oba dva sbory vlastně vyvíjí bohatou koncertní činnost. Účastníme se studenty interpretačních soutěží a právě to mezinárodní soutěží, které se nejčastěji účastníme, je právě interpretační soutěž na partnerské škole v Ružomberku. Jinak česká obdoba soutěže se stěhuje po českých univerzitách a i naše katedra byla mnohokrát již pořadatelem této soutěže. Takovým nejprestižnějším koncertním vystoupením pro naše studenty je rozhodně možnost vystoupit s profesionálním tělesem. Nejčastěji bývá tímto orchestrem Filharmonie Hradec Králové a my dáváme vlastně jako odměnu pro naše nejtalentovanější a nejstatečnější studenty vlastně možnost zahrát si s Filharmonie Hradec Králové na slavnostním koncertě, který bývá součástí pravidelných pedagogických týdnů vždy v měsíci březnu. Doufám, že jsem dostatečně vysvětlila detaily naší velké novinky programu Double Degree. Doufám, že jsem i nalákala případné uchazeče. Pakliže byste měli nějaké detailnější otázky, můžete kterémukoliv z našich pedagogů napsat mail, můžete nás kontaktovat. Rádi vás uvidíme nejenom na našem přípravném kurzu, ale pochopitelně na talentových zkouškách a budeme se na vás moc těšit na naší škole ve vybraném studiu. Děkuji za pozornost, nashledanou.